tak bylo to určitě velice těžké, protože si myslím, když jsem se na to znovu díval, nebo jsem to znovu zhlédl, ten zápas, tak jsem nenabil dojmu, ale vidím, že jsme ten zápas neodehráli vůbec dobře, že to byl velice slabý zápas, možná pode mnou ten nejslabší. Takže z toho pohledu jsme byli samozřejmě velice zklamaní, ale věřím, že hráči to nějakým způsobem střebali a že se připraví na Brno, nebo že se připraví všichni na Brno úplně jinak. Tak on pohled z toho hřiště je úplně jiný než potom to zhlédnutí na tom videu. Takže z toho hřiště jsem měl pocit, že máme převahu, že jsme lepší, že jsme byli kombinačně silnější, že nám chybělo do těch 20 minut si vypracovat nějakou 100% golovou šanci ještě a skórovat. Možná, že kdyby jsme skórovali, tak ten zápas byl určitě, nebo věřím, že určitě jiný, ale to se nám nepodařilo a pak jsme hloupě inkasovali ze standardky a druhý gol prakticky z breakové situace, které se dalo předejít. Takže ty góly jsme dostali velice hloupý, ale co musím říct, že v tomto zápase jsme si nevypracovali skoro žádnou golovou šanci, tak z toho jsem byl velice zklamaný, nebo jsme velice zklamaní. Taky to bude velice náročný zápas, protože jsme Brno viděli naživo proti Plzni, šli do vedení, hráli dobré utkání, s Plzní nakonec ho sice prohráli, ale Brno je velice houževnatým soupeř, mají tam kvalitní hráče, hlavně směrem dopředu, ať je to Řezníček, Ševčík, takže na to si musíme dát velice pozor, ale já věřím, že se prosadíme svýma zbraněma a že určitě si vytvoříme nějaké situace a ty proměníme. Tak mají vlastně ve svých řadách, jak jsem řekl, Ševčíka a Řeznička, kteří vlastně z jejich, já nevím, 28 střelných branek nastřílili snad 19, takže to je jejich velká síla. Jo. Takže tihle dva hráči jsou velice, velice produktivní, tak na ně si musíme dát hlavně velký pozor. Tak každý tenhle ten zkušený hráč, jako je Kuzmanovič, nám chybět bude, ale na druhou stranu máme široký kádr a někteří hráči čekají na svoji příležitost a já věřím, že to nějakým stylu hry nebo vůbec výkonu nebude znát. Tak Laco Hlmáš už s náma otrénoval celý týden, je víceméně připravený, má samozřejmě nějaké fyzické manko, což ho asi neurčuje na celých 90 minut, ale věřím, že už bude nachystaný.